Takže čau ty lidi, já jsem Honza a jsem z kanálu Pitel Hovadin a tady to je můj další gameplay ze hry Amnesia. Jsem u táty v Rakousku a našel jsem tu jedinou takovou tmavší místnost, takže teď tu sedím na polštáři, před sebou mám taky polštáře. Jako tmavší a klidnou místnost samozřejmě taky. No, takže se do toho zase pustíme. Minule jsme tady se sekli v tady těch pokojích, ale tentokrát už vím co a jak, kde a jak, proč a jak, zjistil jsem si to všechno, takže... Tadá! Dejca. Ofuj. Tak, už jsem vám vyprávěl mé trable s... tady s... a tady od toho je ten klíč. S natáčením Amnesie asi ne. No prostě, úplně poprvé, ten první gameplay byl natáčený asi 150krát. Nešel fraps, pak třeba zase nešel fraps. A když už šel fraps, tak nešla kamera. Fuj. Ale to je jedno. Došla mi nová kamera, teď natáčím už novou kameru, pokud teda se to natočí, protože ta taky blbá samozřejmě, jak jinak já nemůžu mít nikdy věc, která prostě je naprosto v pořádku. Musím vždycky mít nějakou věc, která prostě v pořádku. Lítající sklany! Oh, můj bože! Jak se máš? Dobře, tak já. No nic, jdeme dál. Já ho chci vzít. Jak myslíš? A co jsem to chtěl říct? Něco jsem chtěl říct, určitě. Nic není. Taky fujky, nic není. Proč to je tak hnusně nasvícený? Proč je to všechno tak hnusně nasvícený? Jo, teď natáčím tou mojí novou kamerou, která teda doufám, že nechcípne, protože má nějaký problémy s energií. Co kámo? Ty jsi tu vzal, ty jsi byl tam. Proč jsi tady? Vysvětli mi to! Já jsem úplně pojít. Proč nejde tam? Ok, tady na mě teď něco bavne. Fuj. Budeš tady na mě. Wow! Ty parchante! Zase mě něco... Koukejte, jak mi zase něco udělají. O, papír. Já to věděl! Parchanti, jedni. Teda moc květu taky není. Teď možná sem přijde... Teďka totiž bydlí v centru města. A jo. A má vlastně nahoře bydlího... The true horrors of this castle are down it. Ne, já nechci do sklepa. Prosím. Ne. No nic. Teďka to má totiž nahoře bydlí jeho domácí, který prostě je tenhle parák vlastní samozřejmě. A teď tady chodí, takže to bude takový jako... Se může podívat. Ne, je to. Úplně fajn jsem. To je krapítek trapný, ne? No počkej, ale tak tam jako musí jít. Jo, vlastně. Jak se mi odemklo tamto?
Už to chápu. Moc. Strašně moc. Moc, moc. Tady mi to něco připomíná. Počkat. Nebyly tyhle dveře náhodou rozbity? Ne, nebyly. Není to už nic. Teď to vidíte, minulým letem jsem si všiml, že to pak není vidět. Nevypadá tohle z toho jako to něco bude. A to něco bude. Ne, jdeme dál. Cum sklep. What the fuck? Co to sakra jako má být? To je trošku vadné. Znova ne. Prosím, znova ne. Co vážně dementní. No tak. Sakra, teď to musí jít. Co je to? Cože? Čokámo? Čokámo? Už se dá jít takhle. Já to taky nechci. Tak to nás to je teda ale vážně jako zvláštní. Ono to... Není to zamklý, není to zamklý, říkám. To sakra, ale jako to bylo... What the fuck? What the fuck? What the fuck was that? Všechno zase sakra je? No ne, ale tak. Takže tady to je trošku špatně asi něco. Já to vidím asi tak. Klíč od sklepa, takže konečně se tam můžeme vydat. Bohudí. Tak tohle to teda už mě vyděsilo, jakože tady zase budu další 3 hodiny lézt. A jako jen tak prostě lézt a jako chápeš prostě lézt. Ne. Takže jdeme tam, kam se mi vůbec nechce, do sklepa. Fuj. Ve sklepě je to nejhorší, prostě v sklepě fujky. Mm-hmm.
to načítání mě štve.